Ve jménu našeho pána, díky. Děkujeme ti, že jsi nám dopřál přímé vstřikování dusíku a mezistupňový chladič a turbosložisky. Jo, a taky pružiny z titanu. Děkujeme. Amen. Amen. Dost dobrý. Amen. Jesseho modlení k autobohům. Tyhle jsou nejlepší. Co bys chtěl ty? Tyhle. Hezky to voní. Hele, kdo přišel. Tak starý známí se vracej. Myslel jsem, že nemáš hladbečko. Já taky musím jíst. Vždyť ten jí pořád. Dobrá, posaď se. Já mám strašný hlad. Jak se máš, Mio? Jesse, podej mi to kuře. No tak se do toho pusť. Jo. Chceš kousek kuřete? Co jsi to vzal? Stehínko. Potřebuješ s něčím pomoct? Ne, to je dobrý. Běž se s klukama dívat na ten film. U nás platilo, kdo vaří, ten nemyje. Fakt? Tak to bych brala. Někdy bychom si mohli vyjít. Ne, nechodím s kámošema svýho bráchy. Tak to je blbý. Tomu dám asi přes hubu. Tak to bych tě chtěla vidět. Vážně, za to bych dokonce i zaplatila. Skvělý film, co? No ale udělej mi prosím tě popcorn. Až to doděláš, umej mi auto. Já jo? Ne, Mio. Mluvím s tím drbanem. A vem si něco slušivýho, protože až skončíš, tak vypadneš zpátky na ulici. Je to rozbitý? Co s tím zase sakra je? Ty, Vinci, ta kubánská restaurace, kam si mě chtěl vzít. Tam ta s tou terasou. Jo, tata s těma Jo, stolami, na mají ně tam dávají ty ty palmy. svíčky, Stoly jasně. plný jídla, jak se jmenuje? Ča. Jo, to je ono. Je. Takže půjdeme tam. V pátek v 10. Hodí se ti to? Jo, fajn nápad. Dobře. To už není popcorn? Udělej si ho sám, sakra!